Ježíš, to je taková tma. No, to je taková tma, ale kde to jsme vůbec? To má? Kde to jsme? Ta chalupa, Je to do vyposazení. Nebyli jsme tu spolu? Ne, ještě nebyli. Ne, počkat. Já jsem tu byl s jiným kámošem Lukasem, jménem Lukasem. Ale ta chalupa je na jiném místě a je úplně stejná. Je něco v lednici. A proč to svítí? Nevím, tak zasnu. Tady zasneme a v obyvatě to rozsvítíme. Tak. A je něco k jídlu? Dáme si něco k jídlu? Dáme si něco k jídlu? Ne, já jdu chrapat. Tak si koudí do O, lednice, já jdu spát. Tak asi ve dne si dáme, nebo něco malého. Tady nemáme nic, počkej, já to tady vyberu, tak, jedno pro nás, pro tebe, tady máš. Tohle, Jdeme si asi lehnout. vezmi si tu sekírku. Tady máš já jsem si ji vzal už. Proč? Tady můžeš jíst. Tady si rozsvítím. Tady zavřu ledničku, zapomněl jsem ji. Asi zasneme jeden, nepotřebujeme teďka. Nahoru nic není. No, necháme to asi. Tam nechoď ještě. Tam asi ne. A já se tady jdu podívat, už tady není něco. Ale podáš mi mobil? Že by jsem ten barák vyfotil? Víš co, já si jdu zaplavat. Tak jo, zaplav si. Tohle to ví. Hej, tak jdi tam do baráku, já se tady jdu podívat, se tady jdu. Jo, tak jo. To je dneska. No. Je dortíček s ním. To bude dobrý dort. Oh no, on tady je nějaká krev. Cože? Kde jsi? To je nějaká krev? Už jdu za tebou. Já jsem tady nějakýho... Koukej. Co to je? Že to není Emily zase. Že teď zase nezabíjí Emily. Já ti to tady zničím. Aby to nikdo neviděl. To je dneska. Tak, asi sednu. Sednu si a asi třeba odpočinu. No.
Hej, tak stávej, co je? Já jsem se tady šel podívat. Já jsem se tady šel podívat, aby tady další lepky. Já jsem tady koukal a bylo tady tady bylo všechno pryč. Neholákej tady. Vyspěš se, ale to byl jen sen. A já jsem tam viděl lítací lepky. Bylo to sen, Kde to bylo? Tu můžeš věřit, jo. Já nevím, máš něco k jídlu? Něco k jídlu, jestli. No já jsem našel nějakou, já jsem našel nějaký tohle. Děkuju. To. A ještě do toho jsem našel nějaký koláč. Děkuju. Víš, že to mohl dát do lednice? Já už to prosím do lednice. No to je jedno, co přežiju. A neboj se, ča, to byl jen sen, ča se ti to jenom zdálo. A tady máš sekiru obranu, tady to tvoje obrana. To je obrana, myslíš? Děkuji. Jo, třeba půjdeš po mě sekat. Půjdeš po mě. Já už jdu spát, nazdar, jdu Jo, tak si spát. běž si lehnout do postele. Přece. Ne, já budu spát tady na gauči budu. Tak já se jdu projít ven. Že tady už nic nebude lítat. Mám takový strach. Sakra! Ne! Sakra! Už je světlo. Zase musím. Tome, kde jsi? Tome! Tome! Jak jsi pryč? Budu to držet. Prosím, až to smysne. Zmizni! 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 Prosím! Zmizni! Pomozte mi někdo! Tady je krev! Jak jsi pryč? Tome, kde jsi? Kde jsi, Tome? Tome, kde jsi? Kde jsi? Prosím, Emil, běž! Tome, kde jsi? Tome, kde jsi? Kde jsi, Tome? Tome, kde jsi? Kde jsi, Tome? Já si něco půjdu. To už není sranda. Není to sranda. Volám. Já nevím.
Co to tady je? To je má Emily, ty to postavila, tady dala krev, já jsem to viděl, tu Emily. Tu lepku zase. Počkej, koukni se tam do toho, vidíš to tam? To není to divný. To je nějaký maso, uklidni. To si určitě našel. To jsem... Prosím. Prosím, dej to vem teďka v sebou. To nechce vůbec. Tady to není. Zastav to zpátky. A do píče. Koukni se tady. Se podívat, koukni se. Koukni se tady do toho koberce, co tam je. To je kříšť. Pojď, rychle, já to zastavím. Pojď, já to zastavím. Víš co, vyspíme se a spálím tu chatu. Počkej, musíme si kouknout na video. Dobro. Ne, to nebudeme dívat, to se koukneme. Prosím. Počkej. Počkej, tady jsem něco našel. Počkej, pojď, já jsem našel kazetu, pojď. Tome, fakt, pojď. Sedni si. Můžu a spustím to. No. Vy tam vidíš to? Víš co? Musíme se z toho vyspat a půjdeme to spálit potom. Tak vypnu to. Dobro. A já tu jdu spálit. Dej mi zapalování. Normálně, tady všechno spálí. Tady máš zapalovat. Tady. To zapál všechno. To asi bude stačí, že to už káza pokud dohoří a nebude tady nic vykratej. Hej, zahoď to, dej to do... Ne, to stačí, to už tam hoří nahoře. Hoď to tady ten zapalovač, hoď ho někde tam. Nech ho tam, jakože jsme to my nebyli. My jsme to zničili. Slyšíš to? Jak to něco ono to něco říká. To neslyšíš, ono to říká, že si tam bomb. Jinou chatu. Doufám, že už ne. Doufám, že už